chceš, aby se brečelo? Chceš litra pse, že ti v kapse zlaté mince nech se sít? Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Tak mě nesmí být smutno, na tož, aby se brečelo. Chceš litra pse, že ti v kapse zlaté mince nech se sít? Počkej, jestli pak vůbec znáš písmenka. Co je tohle? Se. Se. Co, co, co? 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 Malá meška se moc bojí, když před dírou kočka stojí. Kočka potom se líder láká myšku z díry ven. Nosorožec má dva nosy, proto se tak pyšně nosí. Vy jste udělali velký krok. Vy už umíte číst. A víte, co se stalo? Vám se tím, že umíte číst, otevírá veliký poklad příběhů, vědomostí, pohádek a fantazie, které se skrývají kde? V knihách. Protože vy už znáte písmenka. Z písmenek se skládají slova. Ze slov. Věty. A z věd se skládají myšlenky a ty pohádky a tak dále, a tak dále, a tak dále. A ty jsou v těch pokladničkách, kterým říkáme knihy. A my tady máme velkou kláštereckou pokladnici, které říkáme knihovna. Knížky moje milé, knížky moje milé, už přišla ta chvíle, už přišla ta chvíle, kdy se i já druháček, kdy se i já druháček, začtu k vám do zádek, začtu k vám do zádek. Slibuji vám velmi rád. Slibuji vám velmi rád. Budu si vás půjčovat. Budu si vás půjčovat. Řád přístavy. Glejt dostanu. No to je málo, já bych jim chtěl dát nějaký dárek. No a dostanu samozřejmě rok v knihovně zdarma. Takže to je na ten rok jakože zadarmo, jo? A počkejte, a co když už někdo chodí do knihovny? Já chodím. To je dobře, to je dobře. No počkej. Kdo už chodí, tak mu prodloužíme zase ještě o další rok členství. To je teda dobrý. Patricie, pasujíče, až na čtenářku. Gratuluji. Otočka, odjezd. Pasujíče, na čtenáře. Kolego, podejte mi ruku, vemte klejt a můžete jít. Masují tě, Matyáši, na čtenáře. Gratuluji. Masují tě, na čtenářku. Gratuluji. Zuzanko, masují tě, na čtenářku. Gratuluji. Masují tě, do čtenářského řádu. Gratuluji. Pasují tě na čtenáře. Gratuluji. Pasují tě na čtenářku. Gratuluji. Jakub Suky. Pasují tě na čtenáře. Gratuluji. Pasují tě na čtenářku. Gratuluji. Tak pasují tě na čtenářku. Gratuluji. A hezký čtení. Na čtenářku. Gratuluju. Ukaž prsty. Pět. Šest. Sedm. Osm. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno. A i když má jako v ranci, noc nemá celkem žádnou šanci. Statistika nuda je, má však cené údaje. Neklesejme na mysli, ona vám to vyčíslí. Statistika nuda je, má však
chce, ne,